Dámy a pánové, že jo, určitě tady všichni znáte hru na oheň. Dneska tady s Frodem se právě na ní díváme a vypadá, že brzy bude vycházet dvojka. Přátelé, pokud jste viděli hru na oheň, tak napište do komentářů, jaká vaše nejoblíbenější hra z té hry na oheň byla. Jestli třeba byl to ten most a přetahovačka nebo tak podobně. Dokonce si myslím, že byste to neměli vidět, ale pokud jste to viděli, napište vaši oblíbenou scénu. Mně se tam nejvíc zalíbil ten most, jak tam padl. To bylo docela masakr, že jo. Ty krásu, že jo. Škoda akorát, kdo by nám sehnal lístky na tu dvojku, že jo, to bude asi nějak v kinech nebo něco takovýho, to by bylo opravdu super, že jo. Tak ještě, že tady doma máme nějaký jídlo a noob přišel normálně, jo, zase se... ten noob. Ty jo, noobé, pojď, ahoj, jak se ti líbí moje čepička? Ty jo, ty máš normálně baretu, jak Martin Rota, ty jo, nejseš na... Já úplně jsem se někdy začal dívat na Martina, kámo, a úplně nevím, kdo mi kámo. Ty. Já mám. Ty jo, no jo, ženu, jak se daří, ty jo. Ej, kámo, úplně prostě nejlepší, dneska jsem byl s týpkou venku a úplně pofel, víš co? Ty jo, noob je nějaký pokročilej, ty. Ej, kámo, prostě víš co, dneska mi prostě nějaký random týpeček na chodbě dal prostě 3 lístky na nový Squid Game, kámo. Cože, nový Squid Game 2, tyjo, tak to musí být nějaká speciální verze, tyjo, kterou, oh, sakra, tyjo. Tak dáš nám ty lístky nějaký určitě? Jo, jo, prosím. Počkej, já jsem je, sakra. Já jsem je ztratil. Tam možná berou nějaký kryptoměny nebo aspoň něco. Já si myslím, že oni fungují i lajky. Cože na lajky to? Cože? To zní dobře. No jo, jakož samozřejmě nemůžeme všechny fanoušky vzít do kina a jestli chcete vidět nový Squid Game 2 normálně lidi, zanechte like, takhle vlastně zakopíte ten lístek, jo? Takže dejte like a automaticky máte lístek na nový Squid Game, jo? Vidím, že už tam dávají, takže počkej, můžu tam vzít teď momentálně skoro všechny svoje fanoušky, ale všechny ne, protože někteří tam ten like ne, ale jo, oni tam všichni dali. Tak dobře lidi, máte lístky zakoupené, že jo, zanechali jste lajčík, tak půjdeme do kina. Jo, tentokrát nebudeme brát tu červenou dodávku. Vezmeme co? Vezmeme tady to, že jo, offroader, že jo, tak nasedněte dozadu a jedeme tentokrát docela opatrně, jedeme tady do kina, že jo. Dneska do žádné řeky. Tak, že jo, tak, super, vystoupíme, že jo. Zase tady dávají Ghostbustery, nějaký alieny, nějaký horory, ale dneska jdeme na hru na Oheň 2, máme tady novou prodavačku. No, dobrý den, ahoj. Ty jo, dívejte. To už jsem byl dneska venku. Ty jo, dívej se na to, že jo, oni už to tady normálně připravili, tady už to normálně je, že jo. Tak by to tady chtělo, hele, koukej, tady jsou nový automaty na bonbony, takže můžeme tady, můžeme třeba tady využít tyhle ty ingoťáky, že jo, a zakoupit nějaký bonbonky, že jo, to by docela jako normálně šlo, pak nějaký herní automaty, dobrý, že jo, dobrý, já si tady akorát přiložím kartičku, dobrý, Borka říká, že jo, ty jo, zdali jste tady úplně strašně hodně lajků, můžete jít do kina, hoší. Ty jo, super, jo. super, že jo, ona úplně spočítala naše lajky, ale počkat, ona něco říká, ona říká, že oni tam dali malou lajku, že jo. Ale oni tam dají víc, že jo, neměli to obavy. Tak ho tam hoďte. Oni nám tam dají lajky. Jo, dobrý, že jo, tak si tady normálně umyjte ruce, vám tady normálně zapnu normálně vodu, že jo. Umyjte ruce a počkej, teď je zase nějaká krev, ne, co to je? Prej, nic se neviděl. Ne, prej jsem nic neviděl, prej jsem nic neviděl. Já bych radši šel toho pryč. Něco se tam děje, to je asi nějaký maskot, nebo, a co když je reálný, a proč? To není možný, to je asi nějaký maskot, teď to je úplně na tu premiéru, že jo, ale možná. Jo. Ale proč je tam krev, že jo, protože na tom zachodě někoho zabil, aj, že jo. Dobrý, to nevím. Ne, to bude, jako. to je fake news. Dobrý, já si tady ještě zakoupím hamburger jeden, že jo, kdo tady chce hamburger, že jo, tady mám hamburger. Tady jo, tady tak jdeme se dívat. Hamburger, že jo, tady. Jo, ta dekorace, tady vidíš tu dekoraci? Dívejte se, proč tady jsou chobotnice najednou, že jo. Kdo tady zasel světla, že jo, já se bojím, že jo. Víš, ještě jsme se neusadili, tak se tady normálně posadíme. A teprve potom můžeš zasnout světla a začne tady normálně premiéra novýho úplně hry na ale. Tak vidím, jo, tak já zasnu. Ty jo, dobrý. Ty jo, ale vidím tam už nějaký záběry normálně. Já taky intro, filmu, no, už tam je intro. Ale se otáčí. Já si ještě půjdu pro ty, dort, jo, tak já se hned vrátím. Jo, dobře. Běž pro dort, že jo. Normálně Frodo, to se mi vůbec normálně nelíbí. Já bych radši odsaď prostě utekl a ta krev je moc realistická. Jsem ti říkal, že je moc reálně.
co to prostě pro boha je. A ta panenka jako kdyby se dívala přímo na nás. No to není. No na nás vyhlíží. Ale vem si hamburger a jdeme odsaď pryč, že? Myslím, že jo, to, jdeme, to jdeme kino radši. Je velice... Co to je? Co to je? Zdravíčko, chcete si zahrát hru na oliheň? No ano, chceme, to je blbá hra, že jo? Co to je jako? Víte co? Tohle byla špatná odpověď, mohli jste vyhrát peníze, ale teďka jenom zdechnete. Ne, co to je, prostě já jsem viděl, že to kino je past, aha, nás to zase nachytali. A few inches later. Jaj, sakra, Frodo, opět jsme skočili do stejné pasti, já jsem ti říkal, že ta premiéra je fake, když Squid Game bojka ještě nevyšla a my jsme na to skočili. To byla zase pás, že někdo nás tady nachytal na tu premiéru, ale udělal to přesně ten pravej normálně maskač, to je ten boss z hry na oliheň, to ten všecko vlastní. Jo, já vím, kdo to je, bohužel. A vypadá, že on nás úplně přišel asi trolit nebo věznit. Hele, počkej, já mu řeknu, ale já ho zkusím naštvat. Hele, ty zachodový prkno, pojď sem. No pojď. Vypadá, že... Co jsi to řekl? Cože jsi mi to řekl? Vypadáš jako použitej toho leťák. Au! Ne! On nás tady zabíjí! Hej dobrý, já jsem tady proklouznul z vězení, jsem tě osvobodil! Frodo, zdrhej z vězení! Hele, on tady má nějaký hráč, jo, pojďme mu dobít hráč, jo, koukej, nič, laky, bloky, lidi, fan, jděte nám, jo! Jdeme na to, let's go! Ježišmarja, tolik ty jentyček, dobrý, ještě, že tady jedno trošku odbouchli, ale tak to nevadí, ne, že jo? Co to je nějaký ovce? Ne, já jsem umřel úplně, co to bylo, sakra, zkus ty žluté, ty jsou více bezpečné, že jo? Hele, nějaká čestka, hele, brnění, že jo? Dobrý, dostal jsem luk. Creeper bacha, že jo? Je tady creeper, že jo, sakra, že jo, musíme se dostat k tomu hradu blíž, že jo, tak počkej, vůbec, já se nechám, kde jste? Další brnění, že jo, to by se docela hodilo, že jo, dobrý, jsem full armor, že jo, jsem full, že jo. Sakra, tam už nemá nějaká mina, ne? Tyjo, tak ten creeper byl docela brutálně. Tak to vůbec nemáte šanci tady proti mě. Hej, dávej bacha na ty plejty, jsou tady zombíci, že jo, a lamy, všechny tady jsou, že jo. Dívejte se na to, že jo, hej, Fro, chceš nějaký super věci, já ti je klidně dám, ale na. Já mám. Vezmi nějaký dobrý věci. Tak, počkat, že jo, tak tohle to budu potřebovat. Myslíte si, že se jako dostanete do mýho hradu, jo? Vůbec nemáte žádnou šanci. Ne. Tohle je moje hra, aby nemá tak jo, už je na čase útočit na jeho hrát, já myslím, že on už je dost oslabený a zároveň už může být aj dost porazitelný. Tak jo, Frodo, úplně útočíme na jeho hrát, jdeme na to, takže 3, 2, 1 a jdeme normálně s tím zabojeme. Dívej se na to, on teď za chvilku umře a začne to. A dívej nemáte se vůbec žádnou šanci mě dostat. Hej, dívej se na to, že jak se tady na něj útočí, sice on může ještě nám tady pospavnit nějaký zombíky, prostě, protože on ten hrát rád může docela dobře bránit, dívej se na to, protože on tam docela vysoutal, že jo. Hej, normálně bacha na ty plejty, že jo, aby se tady právě nespavnily tyto zombíky. Ne, že jo, jsem zase mrtvej lodi, držte nám palce, teď už fakt na něj jdeme. Teď už tady normálně na něj jdeme, že jo, normálně. Přibližujeme se k němu normálně blíž a... Zatáhl jsem ho, že jo. Tak a házím na něj pouštny, že jo, jdeme, let's go. A teď ho dostane. Tak dobře, to byl masivní výbuch, normálně dámy a pánové, povedlo se nám zabít normálně hlavního maskota, prostě toho bosse z hry na oheň. Tak a pro dnešní video to by bylo všechno, pokud se vám zalíbilo, tak tady zanechte like a třeba zrovna ty dostaneš nejnovější iPhone a pořádně nabušený počítač. Zkus to, třeba to bude fungovat. No. A zanech like, nebo tě taky potrolím. Přesně tak, tak snad se vám zahrajte to líbí. Si moji hru. A nezapomeňte se podívat taky na merch, který najdete v popisku videa, jsou tam teď obrovské slovy až do 50%. Merch za půlku, to chceš, to můžeš a je to jedinečná příležitost, takže všechno v popisku videa, jsem byl já, Romín, prostě Frodo a tady prostě ten boss ze Squid Game už jo, proč ho nezabijeme, jdeme, jo, pěkně, že jo. Aha.